Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry manažera ve Fortuna Lize za Baník Ostrava a vítám vás s úsměvem na rtech. To asi vždy, ale tentokrát výjimečně to má i důvod navíc, protože jsme konečně v minulém díle zvítězili. Ano, po asi 6 nebo 7 zápasech se nám povedlo vyhrát. Přetrhnul tu sérii porážek a remíz a vrátili jsme se zpět na čtvrtou pozici. Slavia má náskok, ale jinak je to tam těsné a vyrovnané. Ale bojovat budeme do posledního dechu a uvidíme, jak to zvládneme. Navážeme na tu výhru se Zlínem. Zvládneme se od toho odpíchnout a rozjet se naplno. Výraznou měrou nám k tomu pomohli i mladíci z juniorky, kteří to oživili tu konkurenci v týmu, rozproudili to a Teixeira solidní nalevo, Shake a Lee Jung-jong se prosazují i gólově, takže to je myslím paráda, že se někteří z nich chytili a určitě nám tam rostou nějací talenti. Takže skvělé, no a uvidíme. Pardubice, nejbližší soupeř, potom nás čeká Liberec a uvidíme, co dále. Už budeme vstupovat do března. A bude se nám to blížit. Závěr se nám bude blížit. Já vás tady všechny ještě jednou vítám, zdravím. Děkuji vám předem za pozornost, pokud se vám video bude líbit a dáte mu palec nahoru. Děkuji předem každému. No a pojďme dál. Tady vidíme zlepšení některých našich hráčů během tohoto měsíce, takže o bodík se někteří vyhoupli nahoru. Shin o 2 bodíky. Juroška ale naopak ztratil minus 1. 69. Tady nějaké další informace, nějaký zisk peněz a máme tady z Bordeaux nabídku na Almášiho. No, tomu ta sezóna vůbec nevychází, střelil všeho všude myslím 2 nebo 3 branky, teďka v posledních zápasech už ani tolik nenastupoval. Uvidíme, jaká by to byla nabídka. Tak to je něco, co se asi neodmítá. Je to těsně pod výstupní klauzulí, zase ji tam má, takže nemůžeme z toho vytřískat více, ale už tak je to o 300 tisíc více než tržní hodnota. A to je opravdu velice dobrá nabídka z Bordeaux. No, my to přesto zkusíme zvednout aspoň o trochu, cokoliv se může hodit. Každé euro navíc se může hodit a určitě si tam dáme zase opci z případného dalšího prodeje a pojďme potvrdit a počkáme si na jejich odpověď. A tady se společně můžeme po čase zase podívat na nějaké statistiky, jsou to souhrnné statistiky teďka celé sezóny, které se sbírají a můžeme tady třeba vidět, že útočíme především po pravé straně, ale je to celkem vyrovnané, jak střed, tak kraje a především hrajeme na držení míče nebo na dlouhé přihrávky. Obrana jasně. To jsou ty jakoby podpůrné taktiky, které si tam můžete nastavit a uvádí to, které jako třeba se používají nejčastěji a tak dále. Kde jsme nejvíce získávali míč? Ve středním sektoru vzadu a na krajích. Tady je to takové víceméně asi očekávané. Nic super překvapivého tady myslím nevidíme v tomto ohledu. Když se posuneme dále, tady už jsou zajímavější věci. Držení míče 50%, přesně polovina. Máme průměr necelých 8 střel na zápas a 4 střely na branku. A obdržených střel 4 a 3 respektive 83% úspěšnost přihrávek nebo 83 úspěšných přihrávek průměrně na zápas asi. Centry tam je to slabší. A souboje, fauly, zákroky a tak dále. Kde se pohybujeme nejvíc na hřišti, tak ve středu a potom na křídlech, po stranách, podél útočné 16. A kdy dostáváme a střílíme góly, nejčastěji střílíme góly na konci zápasu, v posledních 15 minutách a posledních minutách prvního poločasu, což je zajímavé. A nejvíce dostáváme góly v závěre, no, tak jako je to rozhozené dost vyrovnaně, ale nejvíce přece jenom v druhém poločase a ke konci zápasu. Dali jsme nejvíce gólů po přihrávkách a po přihrávkách do běhu. Tak to i nejvíce jsme inkasovali, takže tam je to vyrovnané, aspoň v tomto. A tady vidíte, že co se driblingu týče, nejúspěšnější falta před buchtou a kaločem, překvapivě potom douděra z obránců. Nejlepší s přihrávkami je falta,
co se úspěšných přihrávek týče. Procentuální úspěšnost má ale mnohem, mnohem vyšší Buchtič s Juroškou a Douděra potom také. A nejvíce přijatých přihrávek také Falta a s výrazným náskokem, na něj jde hodně míčů. Klíma, Střelec, Falta, Kuzmanovič, Almáši, Buchta. Vzdušné souboje vyhrané s Fozil, Kaloč, Pokorný a skluzy nebo souboje prostě vyhrané Kaloč, Juroška, Fleischmann, Fozil, Pokorný. Takže Kaloč velice dobře. No a tady máme pohled na tabulku střelců. Pardubický Kostka z 12 gólů je první, potom Škodák 11, Ložek třetí místo, stejně s ním Rusek, Brighta a Texel 9 gólů. No a tady máte další borce, Everton a Klíma po 6 ligových trefách, ale Everton je nezískal jaksi u nás, nebo ne všechny. A pak tu máme i Faltiče níže a zde vidíte ještě zbytek. Tady asistence Bořek dočkal a Mihálík 8, Jeřábek 7, Sor a hromada dalších po 6 asistencích. Tady nikoho mít nebudeme. A mezi těma trojkovýma jich tady máme hromadu. A dělené 33. místo. No a jdeme na to. Dvě výhry v řadě za sebou, to už je něco, co se nám nepodařilo sakra dlouho. A to tak dlouho, že upřímně nevím, kdy se nám to naposledy povedlo, takže to znamená, že už je to dlouho. Pozměněný tým na toto utkání. Tam už kluci byli vyšťavení a bylo to potřeba trošku promíchat. Také zohlednit i formu a budeme tam mít tedy změny. A budeme se na to muset podívat v menu, tentokrát nám hra sestavy neukáže, takže mrknem na to hnedka na startu. Suzuki, Jaroň, Janošek, Lyon, Everton, Kaloč, Fleischmann, Strunatiliška, Juroška a Laštůvka v bráně. A sestava soupeře na pravé straně. Pojďme na to, začínáme u míče, pojďme nastavit útočení. A jdeme na to. Juroška a Everton. Janošek, červ tady presuje, ale přenášíme na Flašku, který zkusí z první to tam nakopnout. Suzuki se dostal k lavičce a padá k zemi v tom souboji. Moc nechybělo a opět jsme hnedka ze startu zahrozili. Vždycky si vypracujeme na začátku zápasu šanci a potom hodinu nic. Solil. Everton. Pojďme přetáhnout, škoda, že to neprošlo ještě trošku prudčeji dále, protože na křídlo jsem právě mířil. Sklus. Uf, Juroška, teďka klíčový zákrok, teď to tam bylo natěsno, ten sklus se podařil a nepodařil. Kaločovi teďka utíká balón, nemůže do offsideu na Suzukiho, předává to ještě Jaroňovi, ten zkusí z úhlu. On to asi nakonec nebyl offside, že to rozhodčí nechal. Což je škoda. Dalo se to vyřešit lépe. Pozor, teďka rozehrávka Boháče na Hranáče. Nakrátko. Co, uděláme jim problémy trošku? No, to je zajímavé. Ve FIFA a v eFootballu 22 se skrze R1 nastavuje pressing spoluhráče. A tady mi to nejde. Lyon už se napřahoval k bombě. Juroška. Trošku mu to uteklo. Myšlenka dobrá. Chtěl naznačit soupeři a potom takový výbušný sprintík tam poslat. A oběhnout kolem něj. Tady centr ke vzdálenější tyči, ale nakonec jde až na golmana. Tam ten... Ale trošku zaváhal. Jaj, mě to překvapilo až. No to letělo krásně. A já jsem původně myslel, že to bude protažené ještě prudčeji a výše až dozadu. A potom jsem zazmatkoval a vystřelil jsem, ale tam to chtělo sklepnout ještě do 16. Suzuki pálí, ještě se to tam tečuje. Tím opravdu dobrá práce od nás.
jsou ty naše začátky, ze kterých musíme prostě se naučit těžit více, když se dostaneme do nějakého tlaku. Jaroň, Suzuki si to připravil, bude pálit a Golman výborně. Vyběhl kupředu a zmenšil mu střelecký úhel, ještě Janošek. Připraví to Juroškovi, ten si to sklepne. Tyčka! Tak. Dobrý, ještě to Jaroň stopnul a udržel pro nás míč. Tady už byla Lehův osamocen. Teď můžou Pardubice do protiútoku, no tak. Jsme opravdu nahecovaní a... Tady jsme se vůbec nepochopili. Ale vůbec ne. To je škoda. Nevracejme se ale úplně do... To byl sekec. Myslel jsem, že trefím míč, netrefil jsem. Tady ještě náš obránce mu málem ukopl hlavu. Vlastně se to odráží. Tak Lee to udělal perfektně, ale Jaroň to trošku nepochopil, respektive pochopil to pozdě a vyběhl později. Potom už tam na tu přihrávku nebyl čas. Ideální. Kaloč, Juroška a tohle Everton nemá šanci stihnout. Tak půl hodinka za námi a tady chyba, ale dobře. Asijská spolupráce. Ale opět perfektní obrana a na druhé straně protiútok a tohle. Golman stihl naštěstí. Yumi. Opět dobře zapracoval tělem a zase Jaroň chybuje. Znovu Suzuki vybojoval ještě pod sebe. Na Evertona. Ty vole. Já nevím, jak to udělat. V projevu prostě donutit toho hráče, aby když střílí z pravé strany, aby kopal technicky levačkou. Oni si to vždycky dají na šajtli a je to potom bídácká střela, kterou ten golman úplně v pohodě chytí. Protože to jde z té pravé strany. Teď jsme je trošku vyšachovali, ale tady Juroška nemá šanci na reska. Tlačíme. Ale nic z toho. Pojďme rychle rozehrát. Everton to myslel dobře a není to offside. Fyzicky mi připadá, že jsme úplně marní, že prostě jakýkoliv souboj prostě pade tělem, vždycky prohrajeme a je jedno, který hráč to je, když to je hráč, který je třeba fyzicky dobře založený a tady solil výborně, že se tam ale vracel náš hráč, který ale nic nechtěl udělat defenzivně a přepnout se na něj nedalo. Takže naštěstí nás zachránil golman. Tak poprvé Pardubice hrozí pár minut před koncem poločasu a mohou hrozit dále. A Lee zachoval chladnou hlavu a nevypalil to jen tak, nazdař Bůh, a teďka to zkusme podržet, aby nás tam bylo více. Jaroň tam má teďka prostor, stále Jaroň. A Everton. Bohužel, i když je velice rychlý, tak nebyl rychlejší než ten obránce. Cupy tady pospolu, já jsem doufal, že přece jenom nakonec ta jeho rychlost bude hrát roli a dostane se tam k té přihrávce dříve. Nepovedlo se 0-0, myslím si, že nezaslouženě. Myslím si, že přehráváme Pardubice. A až na jednu akci jsme je nepustili k ničemu, to už jsme neměli strašně dlouho. Podívejte se na to, 7-1. 59-41. To nesmíme podělat. Ty druhé poločasy vždycky bývají o dost těžší z nějakého důvodu. A Sang-Hyuk Lee. Pozor. Tak s naším Lee Jongem si možná budou na trávníku trošku nadávat. Že si budou rozumět. Tak uvidíme, kdo bude úspěšnější. Kaloč zkusí obloučkem. A tam bude golman. Juroška versus Rezek. Kaloč tam ještě pomáhá. A tady chyba, která může být obrovský problém. A hráč Pardubic to udělal naprosto úžasně. Přechcál naše borce, poslal je na párek a potom už si zakončil víceméně do prázdne. Co jsem říkal, ty druhé poločasy? Celý první poločas jsme je drtili, nepustili jsme je ze šestnáctky, v podstatě jedna střela za druhou. A přijde druhý poločas a
A máme po srandě. No, tak ještě to nevzdáváme. Vrháme všechno do útoku. Pokusíme se srovnat tady. Sice parádička, ale nic z toho nebude, protože... Pozor, a tady se řítí druhá trefa. Huf, který tam nějak nečekaně zrychlil. Nedá se vůbec vybojovat ten míč, když už jsem měl na kopačkách, tak to stejně dostal hráč Pardubic. Janošek, Lee, Everton, na Jurošku. Padejte tam, ale proč tam ti? To si snad děláte prdel ze mě. Viděli jste to? Juroška tam bombardoval ty vole do útoku. A podívejte se na ty dva ofenzivní hráče. Stojí a čumí a dobíhají tam až hodně pozdě. Suzuki se tam k jeho cti ještě jako dostal do dobrého prostoru nakonec. Super, infografika, přes kterou nevidím vůbec, že golman rozehrává nakrátko a mohl jsem tam nějak presovat třeba. A tady je čerstvý hráč, krásná kombinace s Restkem. A chtěli jsme to zblokovat, ale to by mohl být průser, nakonec ne, dobrý. Everton nemá zájem o míč, nechá ho projít úplně. A tohle je bohužel druhá trefa Pardubic. Jakmile v tom druhém poločase se ten soupeř vždycky rozjede, tak je nezastavitelný, i kdybyste je drtili v prvním poločase sebe víc, tady teď už jsme úplně v háji. Půl hodinka hry dokonce, ještě bojujeme. Flaška pod sebe, Jaroň nestihne vystřelit, tam už teďka bude celý pardubický tým až do konce zápasu. Tam není možnost odkudkoliv střílet. Leda z rohu nebo z nějaký standard, takže bychom se prosadili stranatý úhel tomu míči. No nevím, co to mělo znamenat. A co mělo znamenat tohle už vůbec nevím. To bylo na Jurošku solidní, ale špatně provedené. A čas teďka velice rychle letí. Everton, Janošek, Kaloč, Fleischmann. To vypadalo, že už mu to zbloknou, že to Jaroňovi neprojde. Tak už jsem se stavil trošku jinak. A nakonec jsem ten míč měl. Dobře, tam teďka někdo z našich vybojoval čistě ty vole, ale samozřejmě, že nám to rozhodčí zapíská. Soupeři tyhle věci vůbec nepískají. I kdyby k tomu použil ruce. No a teďka už tam máme samozřejmě díry. A znovu úplně neskutečný cadu nebo kadu nebo co to je. A tohle je offside naštěstí. Střídáme čerství hráči, kteří to ještě zkusí na závěr zápasu. Kdyby to bylo 1-0, ale 2-0, to už je totální průšvih. Zvlášť když to Pardubice drtí na tu defenzivu úplně maximální. A budou se snažit co nejvíce držet míč a zdržovat. A vyrážet do takovýchto akcí a tohle... Opět výborná práce golmana a tragická práce Janoška, který stál, čuměl a tady kadu, ten už si s tím poradí. Třetí gól a brutální debakl, přitom to byl jeden z našich nejlepších zápasů, který jsme za celou sezónu snad hráli. Ten výkon v prvním poločase byl úplně perfektní, mleli jsme je, drtili jsme je a končí to úplně brutálním, totálním debaklem. A to ještě není konec. A je to 3-0 a my nejsme schopni v tom druhém poločase vůbec nic udělat. No, nevím, co se v tom druhém poločase vždycky děje. Že většina soupeřů v tom druhém poločase úplně se totálně změní a rozemelou vás na kaši. No, samozřejmě, že některé další góly už pramení z toho, že člověk riskuje a otevře to a útočí více, to pochopitelně, ale tu nejde jenom o ty góly, ale i o ten výkon. No, tak jsem doufal, že budeme moci být veselí trošku déle, než jenom jeden zápas, že se zase vrátíme do straček. Doufal jsem, že se to nestane. A tady už si s náma Pardubice jenom hrají naprosto bezproblémově. Skoro. Skoro.
No a naštěstí je tady konec zápasu. Dostali jsme pětku. A s ostudou a s pláčem odcházíme do šaten. 55-45 držení míče, 11-7 na střely. 0-5 na góly ovšem. Tady výsledky ostatních hraných zápasů. Přestřelky jsou šílené, tam snad každý zápas většinou končí s minimálně třemi vstřelenými góly. Pravidelně, tady výjimečně méně. A Slavia prohrála, ale se Spartou. Pražské derby tady pro Spartu, což je špatné, tam to mělo být remízou. Tam to mělo dopadnout remízou, takže nám pro změnu uteče Sparta. No a my už klesáme extrémním způsobem. Ty týmy pod námi se dotáhly postupně, využili těch našich ztrát bodových a teďka už i jedna prohra znamená masivní sešup dolů. Sedmé místo. No, bohužel, Pardubice ve vzájemném souboji nás přeskočili. Je to tam ještě vyrovnané. Budeme čelit Liberci, který je 14. a také klesl. Ale myslím, že tak špatně jako my nehrajou. Tady mám ještě potvrzené info o tom charitativním zápase, který se odehraje na konci sezóny a kterého se účastní hráči, kteří končí kariéru, čili i naši borci. A tady máme potvrzení, že Bordeaux přijalo a vyplatilo výstupní klauzuly na Almášiho a tomu se asi uleví a oddechne si. My to tady přijímáme, myslím, že ten tým budeme muset nějak přebudovat, protože se prostě nedaří. Tohle nám výrazně finančně pomůže navíc, jak masivní boost pro náš platový rozpočet, téměř 9000 navrch a milionek na rozpočtu přestupovém, takže paráda, ale máši mu přejeme vše nej ve Francii. Teď je řada na vaše divácké tipy. Bogel, první z nich, a to je 30letý zkušený útočník, Viktoria Plzeň, téměř 2 miliony a u něj vidíme skvělé hlavičkování, slušná rychlost, dobrá práce s míčem, driblování taktéž, ale i fyzický kontakt na vysoké úrovni, téměř 2 metry a 100 kilo, první výstřel, jedna z jeho dovedností, nebo respektive jediná jeho dovednost, taková ta bonusová navíc, už se zhoršuje, klesají mu schopnosti. A přece jenom už má nějaký věk, je to typický hroťák. A OK. No a na druhý divácký tip se bohužel nepodíváme, protože je to borec, kterého jsem nenašel. A jeden z členů kanálu Tomáš Kovařík chtěl, ať pohledám ve hře Petra Macha. Vším, že je to nějaký jeho známý, ale nevím přesně, kde hraje. A tady jsem ho nikde nenašel. Našel jsem teda Macháčka z Opavy, ale to není on, a Schumacher. Máme tady Šumiho dokonce a Machalík potom ještě nejblíž, ale to také není určitě on a jinak nic. Takže je mi líto, Tome, není tady. Podívejte se, kolik hráčů teďka má brutálně špatnou formu a ty červené nebo oranžové. To se bude těžko skládat, další hráči unavení relativně a tak dále, no uvidíme. Sluboka se nadechnout, vydechnout. Hlavně klid. Soustředit se. A vyrazit do boje. Nenechat se rozhodit tou brutální porážkou od Pardubic. Čeká nás Liberec. A čeká nás nabitý stadion. Fanoušci si připravili krásné celostadionové choreo. A stále nám věří a budou doufat v lepší výkon proti Liberci. A my uděláme všechno pro to, abychom je potěšili, abychom potěšili sami sebe a získali bodíky do velice vyrovnané tabulky. Tam jste mohli vidět úsměv na tváři Kosmanoviče, který se vrací do sestavy, měl dlouho hodně špatnou formu. Teďka už je připraven naskočit do hry. A tady vidíme tady sestavy Almáši, Tetor, Kuzmanovič, Šíp, Hora, Koncevoj, Tešera, Svozil, Takáč, Douděra a Budinský. Pár borců připravených na střídačce. Náš soupeř z Liberce přijel a nastoupí v tomto složení Borkovský Rondič, Faško Kostelník, Černický Frýdek, Mikula Purzitidis, Plechatý, Gebre Selassie a Fligen. Střídačku mají taky silnou. Takže vletíme na to.
Vypadá to, že s míčem začínáme tentokrát my. Kuzmanovič v problémech. Pressing hnedka výrazný. No a my zkusíme. Liberec hraje ofenzivně podle té spodní, podle toho spodního ukazatele. To by nám mohlo vyhovovat, že tam nebudou mít 257 hráčů vždycky. Tetor, šíp. Nešlo mu to ideálně na nohu, snažil si to nějak připravit trošku. Ať už na přihrávku nebo na střelbu, nevyšlo to, hora. Kuzmanovič koncevoj, ukazuje se tam Almáši, který tam dostane míč a to by mohl být první gol a je to také první gol. Tak hnedka toho otevřeného prostoru a většího prostoru jsme využili. To byla rychlá akce. Kuzmanovič. Tam byl koncevoj potom na křídle a tahle finální přihrávka na Almášiho, který se po hodně dlouhé době prosazuje gólově. Zdá se, že ten přestup ho trošku nabil energií a chce se ukázat a předvést. Tohle je dobrý úvod. Že takto, nejenom, že takto brzo jsme dlouho nedali gól, ale abychom vedli vůbec. To u. Tak okamžitě mohlo být srovnáno po drobné chybičce. Nakonec tady to uvidíme. Dobrá práce naší obrany, která si s tím poradila. Teďka tady ale pozor na ten signál, co vymyslí nakrátko na Gebreho. Ten tam pošle centr, nepošle. Horák ho odstavil od míče, ale potom mu míč utekl a nestihl ho nějak docvaknout. A Tetor musí vykopnout dozadu a tam bude Almáši, ale je tam úplně sám. V Černém moři. Tohle bylo na naši obranu. Pojďme, pojďme, podívejte se, jak jich tam je málo. To se hned lépe hraje v tom útoku. Proti týmu, který hraje ofenzivně a nebetonuje proti vám jenom, ale nezakřikněme nic. Koncevoj by mohl zkusit střelu z dálky. A to byl odražený míč. Fligen, ale skvělý reflex a poradil si s tím, tohle nejhorší. Když už máte nějak hlavu i tělo nasměrované určitým směrem a najednou na poslední chvíli míč změní směr. Škoda, škoda. Čtvrthodinka hry za námi. Černický, Borkovský, teďka Liberec dobře kombinuje, svozil nás, vysvobodil. A pojďme si to poslat dozadu. Tam to nevypadalo na nějaký protiútok, tak raději ten míč podržet a rozjet si nějakou akci postupnou. Tyvo, tam jsem ale nepřihrával, přihrával jsem Horákovi do A Horák ale chybu napravil. Byl tam ale nějaký faul a je to Svozil, který se podle rozhodčího provinil. Dostal kolenem do ksichtu. Takže taky schytal. Tohle je nebezpečná situace. Velice blízko. A tohle končívá gólem. Nádherný gól Liberce. Faško z přímáku propálil všechno. A je srovnáno. No, říkal jsem, že to nesmíme zakřiknout a je to tady. Tohle je samozřejmě nádhera. Ani zeď, ani golman neměli šanci. No, tady tyhle přímáky spoza šestnáctky bývají bohužel smrtelné ve hře. Takže je potřeba se vyvarovat nějakých faulů v těchto oblastech. Nám se to nepodařilo. A tak máme srovnáno. Tetor může vyrazit vpřed. Věřím, že Liberec se nijak nezatáhne tady se štěstím to patou. Ten hráč stopl a přišli jsme o míč a teďka Liberec bude totálně nažavený. Ale Gebre
chybuje, ale rozhodčí jim stejně dá míč, protože tam viděl něco, vidíme, tam byla nějaká dohrávka, asi souboje. Nevím, no. Gebel tak nějak zavadil o našeho hráče. Ještě mu pleskl rukou předtím do hlavy. Se ale nepískalo. Teď pozor. Liberec rozjíždí útok. Opatrně, Takáč tam málem získal míč. Douděra už ho ale získal definitivně a bude tam mít zabíhajícího Almášiho a také další své spoluhráče. Ten to musí vyřešit takto na šípa. Ten musí pod sebe. A je to tam. Tetour i s pomocí teče opět podle mě. Dostává míč do brány. To byl pěkný rychlý protiútok. A rád se na to podívám ještě jednou. Řekl jsem, rád se na to podívám ještě jednou. Já vím, ta radost je zasloužená a pěkná, ale konečně už si vidět ten replay. Tady nejprve ten míč do běhu na šípa, ten hnedka nemeškal. No jo. My jináčí góly totiž nedáváme, než góly potačích obránců. Ale jako ta akce byla pěkná. Takže to nedá se říct, že by to byl úplně nezasloužený gól. A myslím, že zase kdyby tam nebyla ta teč, tak to letělo tam někde možná pod golma na ktyči. Ale to už se prostě nedozvíme, co by kdyby. Hlavní je, že je to 2-1. Tohle by mohla být zajímavá přestřelka, oba týmy. Liberec už to stáhl trošku, asi zjistili, že plnou ofenzívu si nemůžou dovolit. Takže Ra v klidu s golmanem, Buďa na Douděru. Koncevoj. A... Dobře, prošlo to tam se štěstím, ještě by to mohlo jít zpátky na Koncevoje. To jsem neměl dělat, když jsem viděl, že by to bylo z otočky. To potom je strašně těžké přesně trefit, zvlášť když je to mladíček. A tady pozor. Oblouček na Almášiho, ale Plechatý byl úspěšnější a my se blížíme ke konci poločasu. Horák, Mikula, Horákem nezastaven, Skluz nevyšel a teďka už si Skluz žádný dovolit nemůžu a Takáč čistě, Skluz ani nepotřeboval. Šíp, Kuzmanovič to chce prudkou přihrávku. Koncevojovi do běhu, opět tady máme, to nestihne zpracovat. Tohle Koncevojovi poskočilo moc, bohužel Faško autor krásného gólu, ale ne úplně krásné přihrávky. Šíp. Příliš prudké na něj. Míč dostane, míč udrží. Míč zkusí najít. Tak Kuzmanovič tomu chtěl dát bombonek na závěr poločasu a... Nevyšlo, no. Skoro gol. Skoro. Jenom kousek chyběl. Je tady konec prvního poločasu, viděli jsme 3 góly. Naštěstí z toho 2 naše. Almáši a Tetour se prosadili. Druhý poločas je tady. Plechatý. Kostelník a Gebre. Nevidím tam žádné změny v nějakém útočném snažení Liberce, co se té taktiky týče dole. Mají to pořád na ten neutrál, od té doby, co to změnili. Horák tady ve svízelné situaci a já jsem teďka čuměl blbě. Myslel jsem si, že už tam... Myslel jsem si, že už tam Almáši bude zabíhat sám, ale byli tam ještě další hráči a tady... Ne,
ani nevadí, že to končí takto, protože tam primární cíl a myšlenka bylo odkopnout to do bezpečí. Mohlo to sice vyjít i jako centra udržet to ve hře, ale hlavně, že jsme to poslali pryč. Šíp, Tator, Kuzmanovič, myslím, že Šíp se nám zlepšil o 2 bodíky v tomto měsíci a roste nám. Tam je volný střed a Tekšera to skvěle přečetla, našel Kuzmanoviče, ten okamžitě krásně přenáší na koncevoje, ten bude hledat Almášiho a ten trefuje tyč. A bohužel, trošku pomalá jeho reakce na případnou dorážku, protože to mohl doklepnout. Nepovedlo se ale. A tak umíčel Liberec, je to stále o 1 trefu. Ale Liberec bude útočit a Kostřelník to tam krásně posílá do brány. Nikdo ho nedokázal zastavit. Všichni tam byli na něm nalepení jako klíšťata, on si to tam perfektně podržel, připravil, posunul a je opět srovnáno. No, tak to je přestřelka. To byla rychlá akce Liberce. Tady nejprve jeden hráč všemi možnými způsoby, následně druhý hráč z druhé strany, ale přesto Kostřelník v pohodě, no, teď toho uvidíme hodně přes golmana, který se mu snažil zmenšit střelecký úhel, ale nevyšlo to. Rabošič naskakuje za Borkovského. 50. která minuta? Nepodíváme se, než vykopneme, bohužel. 59. No, brzy budeme také střídat. Tak teď s rozvahou, a klidem. Tady jakýkoliv další gól by mohl rozhodnout. Koncevoj, Kuzmanovič a Tetor. Musí po lajně na Tekšeru, který to tam zkusí dostat, ale Kostřelník nejenom že výtečný vepředu, ale také vzadu. A teď tam poběží sám čerstvý Rabušič a toho nikdo z našich nemá šanci doběhnout. A to bude další gol. Soupeř v takových situacích chybu nikdy neudělá. Bohužel 2-3. Skvěle rozjetý zápas a zase se nám to celé posralo. Během mrknutí oka se nám vše rozplývá mezi prsty. Pojďme střídat. Tady to máme. 3 čerství borci tam vletí. Uvidíme, jestli se Liberec nějak zásadně zatáhne. Já jsem myslel, že tam Buchta má, co tam zasekl nějak od toho hráče, myslel, že běží dále a že mu to pošlu do běhu. O, tady to koncevoj. Mohl zastavit, ale odrazilo se to od něj přímo k soupeři. Tady ale výborně vybojoval. Horák může posunout míč kupředu. Budinský, naší páten by měl na Buchtu, ale posílá mu to, ty vole, na prasáka dopředu o kilometr, co s tím asi tak měl Buchta udělat. Naši mladíci bohužel občas sice velice dobře, ale je vidět, že ty zkušenosti jim schází, ale bohužel teď už nám nepůjde vůbec nic. Teď si už prostě nepřihráme ani jednou, to je naprostá klasika. Jakmile začneme prohrávat, už je to v háji a tohle bude tak aspoň dalších 5 gólů. A opět ze zápasu, který jsme měli skvěle rozehraný, téměř pod kontrolou. Hráli jsme skvěle, dávali jsme góly. Prostě najednou zase druhý poločas a soupeř vás rozemele na sračku a vy si ani neškrtnete. Kostřelník tady vyráží vpřed, Tejšera ho zastaví. Pojďme. Nevím, jestli má to útočení smysl, protože to víceméně nic moc neřeší nikdy. Takže myslím, že to je jedno, jak to uděláme, jak to necháme. Nebudu to dávat na to full útočení, protože tam zase by se spal ten stopera a jenom by se tam pak motal a neuměl by přihrát ani vystřelit. My bohužel nemůžeme si takhle přihrávat, protože prostě ty vole, to se to přihrálo úplně jinam.
Aha, Liberec už má nastaveno bránění, takže to už bude taková ta typická klasika, kdy se nedostaneme 20 minut k míči. Bez ohledu na pressing. I když mám teda nastavený gegenpress, tak to nevypadá na nějaký pressing. A Liberec jenom prostě zdržuje schválně. Tady se jim to ale nevyplatilo, nicméně jich tam stále dost. Šíp. Postrádal rychlost a nevím, co tam Šejk dělal, tam tancoval kolem toho míče, nějak to nedokázal zpracovat a Budinský ještě zkusí z dálky a netrefí branku, jak jinak. Pojďme aspoň jeden čestný gol, Douděra tam ale nepochopitelně vletěl do toho soupeře, nešlo ho nijak zastavit. A tohle už zastaví rozhodčí. Škoda mluvit. Nepochopitelné zkraty, dva zápasy, které jsme měli pod kontrolou a byli jsme lepší. A v jednom zápase to nakonec skončí 0-5, po tom, co jsme měli drtivou převahu v prvním poločase a v druhém zápase vedeme 2-1 a prohrajeme 2-4 v druhém poločase. A tohle si fanoušci nezasloužili, tady můžete tleskat jak chcete fanouškům, ale tohle je prostě průser. Vypadá, jak by si loučili ty vole se sezónou. Asi máme na tom bodově, jsme v té tabulce tak špatně, že to je pro nás konečná. Tady ostatní výsledky. Sparta prohrála. A tak toto vypadá v tabulce. My jsme tedy na 7. pozici, už nám dýchá na záda Bohemka, ostatní týmy nám utíkají. Slavia 62 bodů, ale podle mě ještě budou dohrávat nějaký zápas, protože nehráli teď, nebo jsem si toho nevšiml, jejich zápasu. Každopádně druhé místo tamto vypadá na těsný boj mezi Olomoucí a Spartou. No a tady vidíme, že jsme byli zařazeni do nějaké té nadstavbové části, ale to je něco, v čem se upřímně nevyznám, vůbec nevím, jak to tam funguje nebo nefunguje, nicméně jsou tady dvě skupiny, my jsme v té druhé. Tím pádem asi nehrajeme o titul a bojuje se o titul v té skupině druhé. My bojujeme, nevím o co tím pádem, tam asi není moc o co bojovat, možná že o nějaké evropské poháry ještě, kdyby se to potom zase sloučilo. Pojďme se na to podívat. Tady vidíte tu první skupinu, Slavia, Sparta, Olomouc, Plzeň, první čtyři týmy a druhé čtyři týmy Pardubice, Zlín, Baník a Bohemka ve druhé skupině. Co z toho vzejde, nejsem si jistý, nevím, jestli je to tady ve hře nějak podle reality, nebo je to trošku jinak. Každopádně dozvíme se brzy, co to pro nás znamená, nicméně znamená to asi jednu věc, že na titul můžeme zapomenout a kdo ví, jak to bude vypadat s případnými evropskými poháry, protože tady jenom Liga mistrů a Evropská liga a tak mám takový strach a obavy, že nemáme šanci. Protože konferenční liga tady v PES 21 není. No uvidíme. Uvidíme, dámy a pánové, já se s vámi loučím. Tak natěšený jsem dneska na to byl. Doufal jsem a věřil jsem, že prostě na tu výhru navážeme. A vypadalo to i tak, hráli jsme skvěle. A pak se to totálně posralo. A druhý zápas jako přes kopírák víceméně. No. Bohužel nedá se nic dělat, budeme bojovat prostě do posledního zápasu o každičký bodík, abychom byli co nejvýše a uvidíme, jak ta sezóna skončí. Já vám děkuji za pozornost, pro dnešek je to vše, loučím se s vámi, mějte se krásně, pište další tipy na hráče a uvidíme se zase příště, na viděnou, naslyšenou.